Před asi 7 lety se mi jeden starší kolega svěřil, že jeho syn trpí onemocněním, kterému se říká Duchenova svalová dystrofie. Jedná se o vrozené onemocnění, které postihuje nejprve nohy, pánevní svalstvo a později se rozšířuje na horní končetiny, krk a dýchací svaly. Okolo 13. roku je takto postižený člověk upoután na invalidní vozík a někdy mezi 20. a 30. rokem obvykle nastává smrt v důsledku srdeční nebo dechové nedostatečnosti. Když jsem se před několika lety připravoval na výběrové řízení pro Evropskou kosmickou agenturu, tak jsem zjistil, že na ISS probíhá výzkum takzvaných proteinových krystalů. Díky stavu bez tíže lze na ISS pěstovat téměř dokonalé krystaly bílkovin. A právě tenhle výzkum umožnil vynalézt molekulu, která funguje jako inhibitor proteinu, který způsobuje právě Duchenovu svalovou dystrofii. A tahle molekula je nyní hlavním kandidátem na léčbu tohoto onemocnění. A to je jedna choroba a jeden protein. V lidském těle je více než 100 000 různých druhů bílkovin a na oběžné dráze díky stavu bez tíže lze velmi efektivně zkoumat kteroukoliv z nich. Proč vlastně letáme do vesmíru? Proč bychom chtěli letět na měsíc, když jsme tam jednou byli? Tak hned tím prvním důvodem je objevování nových míst, nových destinací. Je to vlastně něco, co my jako lidi máme tak trochu v genech. Už když jsme opustili jeskyně a vydali se za první kopec, za první horu, tak jsme objevovali nová místa, nebo i nové kontinenty později, jako například Kryštof Kolumbus, nebo jako Neil Armstrong a nové světy. Dnes s těmi novými destinacemi myslíme oběžnou dráhu okolo Země, myslíme tím ale také Měsíc, Mars a další planety a jejich měsíce v naší sluneční soustavě. Tím druhým a naprosto pragmatickým důvodem jsou peníze. 6-9% evropského HDP je závislé na využívání kosmických prostředků, a to i přesto, že pouze 0,5%, tedy nepatrný zlomek toho, je na kosmické aktivity, tedy včetně letů s lidskou posádkou vynakládáno. Každé euro, které se do průzkumu vesmíru investuje, v širší ekonomice generuje další 3-4 eura. Každé pracovní místo, které se v souvislosti s průzkumem vesmíru vytvoří, tak v širším ekonomickém kontextu pomáhá vzniknout dalším až 5 pracovním místům. V současné době jsou okolo naší planety na oběžné dráze 2 orbitální stanice ISS, tedy Mezinárodní kosmická stanice, kterou většina lidí zná, dále čínská stanice Tiangong. Během 5 let přibydou 3 další komerční a do konce tohoto desetiletí bude na oběžné dráze okolo Země 5-7 orbitálních stanic. V současnosti se plánuje na 150 misí, ať už robotických, nebo těch s lidskou posádkou, okolo měsíce a na měsíční povrch. Předpokládá se, že do roku 2040 se trh spojený s průzkumem vesmíru zvětší až 6-násobně. Naprosto zásadní roli v téhle nové vesmírné ekonomice hraje využívání nerostného bohatství. Například na měsíci se nacházejí obrovské zásoby vody a helia 3. Jak víme, voda se skládá z vodíku a kyslíku, což jsou prvky, které mají široké využití, například jako pohonné hmoty. Kosmické aktivity, tedy včetně letů s lidskou posádkou, jsou činnosti, které mají vysokou přidanou hodnotu. A jsou to právě tyto činnosti, většinou spojené s uplatňováním nejnovějších technologií, které jsou pro hospodářský růst naprosto významné. Jsou významné pro zvyšování HDP. A s tím, jak velké máme HDP, jinými slovy s tím, jak jsme na tom ekonomicky dobře, s tím souvisí například i to, jak velký státní rozpočet si můžeme dovolit mít. Když se podíváme na historická čísla, tak existuje celkem hezká korelace mezi tím, jak vysoké je HDP a jak velký je státní rozpočet. No a z rozpočtu se samozřejmě platí všechno veřejné, včetně školství, armády, zdravotnictví, důchodů, sociálních programů a tak podobně. Abychom tedy mohli něco sklízet, musíme nejprve něco zasadit. A já věřím, že právě tím správným semínkem jsou aktivity s vysokou přidanou hodnotou, které to HDP zvyšují právě nejvíc. Když se porozhlédneme okolo sebe tady v Evropě, tak zjistíme, že většině států se vyplácí být spíš mozkovna než montovna. Ale těch aktivit, které mají vysokou přidanou hodnotu, je samozřejmě celá řada, ale kosmický program je jednou z nich. Předpokládá se, že celosvětová ekonomika v roce 2040
dosáhne výše 1 000 miliard euro. A otázkou je, kolik teda z toho 1 bilionu chceme mít my, jestli chceme pozbírat jenom ty drobečky, nebo jestli chceme mít větší kus. Třetím důvodem je věda a technologický rozvoj. Výzkum na ISS umožňuje získat poznatky a vyvinout technologie, které jsou nutné k tomu, abychom se mohli vydat dál. Na měsíc, na Mars, na vzdálenější destinace. A nejenom proto, abychom tam zapíchli vlaječku, ale především proto, abychom tam mohli vybudovat permanentní lidskou přítomnost a dělat tam věci, které budou přinášet benefity zpátky na Zem. Výzkum, který se provádí nyní zejména na orbitálních stanicích a technologie, které se daří v rámci kosmického programu vyvinout, mají celou řadu aplikací tady na Zemi a pomáhají zkvalitňovat každodenní život běžných lidí. Jedná se o celou řadu oblastí, například o medicínu nebo o materiálové inženýrství. Technologie původně vyvinuté pro ISS nyní zvyšují kvalitu života i v těch nejodlehlejších oblastech na Zemi. Například systém recyklace odpadní vody, původně vyvinutý pro ISS a otestovaný na základnách na Antarktidě, se nyní používá na Zemi pro distribuci pitné vody. Technologie původně vyvinuté pro ISS, pro experimentální mrazící boxy, se nyní používají při námořní přepravě tekutého zemního plynu LNG. Pomáhají zamezit ztrátám plynu vypařováním a nejenom, že snižují emise při té přepravě, ale především snižují cenu zemního plynu samotného. Do vědy a rozvoje technologií v rámci letů s lidskou posádkou je přímo zapojen i průmysl. V Evropě se například vyráběly moduly pro již zmíněnou mezinárodní kosmickou stanici. Nyní se zde vyrábí moduly pro komerční stanici Axiom Station, pro lunární orbitální stanici Gateway, no a pro například evropské servisní moduly pro kosmickou loď Orion, která je součástí programu Artemis, naprosto klíčovou součástí tohoto programu, jehož cílem je vrátit člověka na měsíc. A právě globální přesah, globální spolupráce je jedním z těch hlavních atributů kosmického programu. A je to právě segment pilotovaných kosmických letů, který pomáhá sjednocovat, zbližovat národy za společným cílem a bourat hranice. On totiž při pohledu zhora dolů žádné skutečné hranice ani nejsou. Díky aktivitám na oběžné dráze pomáhá čelit globální výzvám, jako je například změna klimatu nebo energetické krize, a to i v dobách značného mezinárodního napětí. Jako můžeme vidět tady, kdy v době vrcholící studené války si sovětský kosmonaut Alexej Leonov podává ruku na oběžné dráze s jeho americkým protějškem Dickem Slaytonem. Tím ale podle mého názoru nejdůležitějším důvodem je inspirace. Motivace zejména mladých a produktivních lidí. Lidské lety do vesmíru vzbuzují obrovský zájem široké veřejnosti, daleko větší než jakákoliv jiná část kosmického programu. Co se vám vybaví, když se řekne například kosmický program v bývalém Československu? Většina lidí si vzpomene na let Vladimíra Remka. Když se na něco podobného zeptáte například ve Švédsku, většina lidí vám řekne jméno Christer Fuglsang, který poprvé letěl v roce 2006 na palubě raketoplánu Discovery. Když se řekne americký kosmický program, že se například vybaví jméno John Young. John Young byl stíhací pilot a astronaut programu Gemini. Pomáhal vyvinout a otestovat postupy pro zblížení a spojení dvou kosmických prostředků na oběžné dráze, takzvané rendezvous and docking. Postupy pro výstupy do volného kosmického prostoru, takzvané EVA, a postupy pro několikadenní a několikatýdenní pobyty na orbitě. Později v rámci lunárního programu se účastnil misí Apollo 10 a Apollo 16, kdy přistál na měsíci, a v roce 81 byl velitelem prvního orbitálního letu raketoplánu v rámci programu Space Shuttle. Nicméně jeho největší příběh se odehrál až po jeho smrti v roce 2018. John Young zanechal svoje jmění ve výši více než 600 000 dolarů na podporu výzkumu a vzdělávání v oblasti STEM. Jeho cílem bylo podpořit další generaci vědců, aby se pokusili vyřešit globální problémy jako změna klimatu, dostupnost či kvalita zdravotní péče nebo technologický vývoj. A jsou to právě lidé jako John Young, kteří inspirovali mě a miliony dalších lidí po celém světě, kteří motivovali lidi k tomu, aby dosáhli svých cílů. I proto jsem se, stejně jako John Young,
stal stíhacím pilotem, i proto jsem vystudoval dvě vysoké školy, získal doktorát a naučil se cizí jazyky. V roce 2016 jsem byl vybrán na letoun Gripen, v té době v rámci České republiky v rekordně nízkém věku, a o 6 let později jsem jako jediný Čech uspěl ve výběru astronautů v konkurenci více než 22 000 lidí. Ale na počátku toho všeho byli lidé jako právě John Young. Tento příběh ukazuje, že každá investice může mít daleko větší dopad, než se na začátku může zdát, a právě proto i v době nejistoty bychom neměli zapomínat investovat do aktivit, které inspirují tisíce a miliony dalších lidí. Celosvětový dosah výběru astronautů Evropské kosmické agentury byl zhruba 1,5 miliardy lidí. Ve srovnání s tím dosah startu vesmírného teleskopu Jamesa Webba, což je nástupce známého Hubbleova vesmírného teleskopu, byl zhruba 0,9 miliardy, což jsou ani ne dvě třetiny. Přesto, že se jedná o naprosto unikátní vědecký nástroj, nicméně je to pouze nástroj bez přítomnosti lidí. Program evropských astronautů má roční dosah přes 40 000 učitelů a skoro 1,5 milionu žáků. Jakou cenu zaplatíme, když se programu pilotovaných kosmických letů časně nebudeme, respektive jakou cenu platí státy, u nichž ten human spaceflight není základním kamenem jejich národního kosmického programu. No, většinou lidé, zejména studenti a lidé těsně po škole, kteří chtějí budovat kariéru ve spaceu, ve space sektoru a chtějí dělat zrovna něco jiného než satelity a přidružené věci, tak velice často odchází pryč. Protože si velice rychle uvědomí, že to nejlepší, co mohou pro sebe udělat, je odejít do zemí, jako je Německo, Francie, Holandsko, anebo třeba Polsko či Švédsko, a tu svoji kariéru rozvíjet právě tam. Současný trend vývoje letů s lidskou posádkou je silně rostoucí a v čím dál větší míře se do něj zapojují čím dál menší země. A ty státy, které se do něj zapojují právě teď, tak dělají, protože vědí, že tím rozvíjejí ve svém důsledku celý svůj vesmírný program, což ve finále znamená mnohem větší zapojení průmyslu a rychlejší hospodářský růst. Kolik vlastně stojí mise s lidskou posádkou? Cena krátkodobé mise na ISS, tedy včetně veškerého zabezpečení a podpory vědeckého programu, stojí někde mezi 50 a 100 miliony dolarů, řekněme tedy zhruba 60 milionů dolarů. V porovnání s tím HDP České republiky je zhruba 300 miliard dolarů, tedy asi 5000krát větší. Abychom si to dokázali lépe představit, tak si vezmeme třeba průměr planety Merkur a průměr Slunce. Tady tam malá černá tečka v tom červeném kolečku, to je Merkur, a to velký žlutý, to je Slunce. Planeta Merkur má asi 300krát menší průměr než Slunce. Kdybychom tímhle způsobem chtěli porovnávat cenu mise na ISS a HDP České republiky, tak ta černá tečka by musela být ještě asi 10krát až 20krát menší. Průměrné výdaje na kosmický program v Evropě, rozpočítané na jednoho obyvatele, jsou zhruba ve výši jednoho lístku do kina ročně, a z toho jen malá část jde na lety s lidskou posádkou. Jaké vlastně možnosti pro lety do vesmíru dnes máme? V obecné rovině se jedná o lety orbitální a suborbitální. To, co přináší naprosto největší benefit a zároveň nejvyšší efektivitu, tady tam, kde máme co nejvíce muziky za co nejméně peněz, tak jsou krátkodobé orbitální mise na ISS. Další možností jsou právě kratičké suborbitální lety, nicméně s daleko menším benefitem a technologickým přínosem. A právě kratší mise na ISS, poskytované komerčními partnery a implementované skrz Evropskou kosmickou agenturu, je to, kam my bychom měli cílit, a je to zároveň i to, kam právě teď cílí podobné země, jako je Česká republika. Aby i menší státy mohly hrát zásadní roli, musí mít ambiciozní cíle. Česko je zemí hokeje a určitě bychom se nespokojili s tím, že bychom věděli, že tady v Česku máme špičkovou firmu, která vyrábí tkaničky do bruslí. My chceme vidět hokejisty na ledě, my je chceme vidět hrát extraligu, my je chceme vidět na mistrovství světa a na olympiádě. A úplně stejně chceme vidět české astronauty na oběžné dráze. Děkuji za pozornost.